V anglické lize se to hemží světovými jmény v tom trenerském řemesle, ale málo kdo si uvědomoval až do minulého týdne, že Guardiola, Klopp, Mourinho a další vlastně jsou v ozovkách jenom pokračovatelé toho, kdo byl první, tedy kdo byl první trenér v anglické lize ze země mimo Velkou Británii. A byl to Josef Vengloš. Já považuji za nutnost vzpomenout tady na ten jeho odkaz, protože Josef Vengloš v 84 letech minulý týden opustil tento svět a mnozí fanoušci si ho vybavují, samozřejmě v souvislosti s titulem mistra Evropy z roku 1976, pak třeba s účastí na mistrovství světa 1990, kde Československo došlo do čtvrtfinále, ale pozor, právě on byl prvním zahraničním trenérem v anglické lize, když v roce 90 vedl Estonville. No a pak kromě toho, že vedl třeba Sporting Lisabon Fenerbahce Istanbul, tak byl také trenérem Celtiku Glasgow, tedy ve skotské lize. A Roman Bednář hrál jak ve Skotsku, tak v Anglii, tak se tebe chci zeptat, jestli Josef Vengloš tam byl pojem prostě. této na mě to už jakoby, jsem furt jakoby mladý, nicméně jsem si jistý, že takových lidí si na ostrovech vážejí na dosmrtí, když hmm. řeknu, byl by dneska. Hmm. Mně to přijde, Jirko, až takový šokující, ono to není zjištění, já to vím, hmm. ale spousta lidí se to neuvědomovala, že on byl první. Dneska vlastně anglickou ligu není schopen vyhrát žádný anglický trenér. Hmm. Je to tak? Je to tak. A přitom do roku 90 tohle vůbec neplatilo. Samozřejmě byli tam třeba britové i neangličané, ale on byl první z jiných zemí. A měl to podle mě strašně těžké, protože ještě když slyšíte třeba Karla Poborského, který přišel do Anglie jako v 96. roce a byl tam za nějakého opravdu východoevropského indiána, za naprostou raritu, tak pan Vengloš tam byl v roce 90-91 v Astonville, kdy, kdy byl úplně jako UFO, jo, byl prostě, jo, co, co nám tady dělá ten komunista nebo postkomunista z Československa, tak takovýmhle způsobem ho tam jakoby vítali. Ale uh, mně z toho dnešního pohledu připadá jako naprosto neuvěřitelné, že jsme trošku jako zapomněli, že jsme tady měli, trenéra, který vedl Aston Villu, Celtic, Fenerbahçe, Sporting Lisabon. Představ si dneska, kdyby nějaký současný český trenér měl jako takovéhle portfolio, tak bychom si říkali, no tak ten nejlepší trenér jako uh, posledního století. No. Tak o to víc, Jirko, poslední slovo, klobouk dolů před Josefem Venglošem. Legenda. Naprosto legenda. Líbí se vám tahle ukázka z Tikitaka? Puste si další na kanále O2 TV Sport.